Které stanice? Tam na druhou stranu. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, a čest vám se všem. Sua eminenze, vorrei ringraziare per la vostra visita e per la vostra presenza e faccio tutto česky. Dovolte, abych přivítal pana nuncia mezi námi. Chci mu poděkovat za to, že přijal pozvání, že je mezi námi, že chce slavit svatého Bartoloměje. Je s ním také přítomen Eva, je to sekretář, který pracuje na nunciatuře ve Francii, toho také vítáme. Vítám vás všechny zde přítomné farníky a všechny návštěvníky. Těším se na to, že můžeme dnes prožít slavnost svatého Bartoloměje v takovém společenství a zároveň prosím pana nuncia, aby se za naši farnost pomodlil a odsloužil mši svatou na tento úmysl. Děkuji ještě jednou za vaši přítomnost a těším se na společné modlení. Děkuji moc, drahý otče Eduard, ankete padre Varistus. Ankete. Viktor. Děkuji za pozvání. Drazí bratři a sestry v Kristu, děkuji vám za pozvání k účasti na vašem duchovním životě. I když nemluvím dobře česky, ale budu mluvit pomalu. A děkuji za pochopení a přeji vám Boží požehnání. V Janově evangeliu najdeme mnoho textů. V nich nás Kristus vyzývá, abychom viděli. Naše dnesní evangelium vlastně končí těmito slovy. Ježíš mu odpověděl. Věříš proto, že jsem ti řekl, viděl jsem tě pod fikovníkem. Uvidíš jistě věci. A dodal, amen, amen, pravím vám. Uvidíte nebe otevřené a Boží anděli vystupovat a sestupovat na Syna člověka. Ježíš nevyčítá Natanaelovi jeho slova plná pochybnosti, skepse a ironie, ale vede ho k příslibu mystického vidění. A my zeptáme, proč? Protože Nataniel byl otevřený pravdě. Dříve než uslyšíme Boží slovo a budeme slavit Eucharistii, litujeme zvyk žír. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina,
má veliká vína. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha všimlou. Smiluj se nad námi všemoucí Bože, odpust nám všich a dověď nás do života věčného. Amen. Upevni naši víru, abychom byli upřímně oddaní tvému synu, jako zvatý Bartoloměj. A na přímluvu tohoto apoštola dej, až se tvá církev stane pro všechny národy znamením a nástrojem spás. Skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha svatého žije a kraluje po všechny věky věku. Amen.
Čtení z druhé knihy Makabejské. Přihodilo se, že zajali 7 bratrů s jejich matkou. Král je dal mrskat biči a volskými řemeny, aby je přinutil jíst zakázané vepřové maso. Jeden z nich, který se stal jejich mluvčím, řekl: co se nás ptáš a o čem se chceš od nás poučit? Jsme odhodláni spíše zemřít, než překročit božské zákony otců. Druhý pak v poslední chvíli řekl: ničemu, bereš nám přítomný život, ale král všeho míra nás vzkřísí k věčnému životu, protože umíráme za jeho zákony. Po něm byl týrán třetí. Když ho požádali, hned vyplázl jazyk, který mu chtěli uříznout, nebojácně vstáhl ruce na oheň a neohroženě řekl: dostal jsem je z nebe, ale kvůli božím zákonům se o ně nestarám a doufám, že je znovu od něho obdržím. Sám král a jeho družina žasli nad duševní silou jenocha, který se vůbec nestaral o bolesti. Když zemřel, dali se do stejného mučení a týrání čtvrtého, který krátce před smrtí řekl: je dobré být poslán na smrt od lidí, když můžeme doufat od Boha, že znovu budeme od něho vzkříšeni. Pro tebe však vzkříšení k životu nebude. Slyšeli jsme slovo Boží. Blízký je Hospodin všem, kdo ho vzývají. Blízký je Hospodin všem, kdo ho vzývají. Nad těch chválí Hospodine všechna tvá díla, a tvoji zbožní ať tě velebí. Ať vypravují o slavě tvého království, ať mluví o tvé síle. Blízký je Hospodin všem, kdo ho vzývají, aby poučili lidi o tvé pomoci, o slavě tvé vznešené říše. Tvé království je království všech věků a tvá vláda trvá po všechna pokolení. Blízký je Hospodin všem, kdo ho vzývají. Spravedlivý je Hospodin ve všech svých cestách a svatý ve všech svých činech. Blízko je Hospodin všem, kdo ho vzývají, všem, kdo ho vzývají upřímně. Blízký je Hospodin všem, kdo ho vzývají. Čtení z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Anděl ke mně promluvil: pojď, ukážu ti nevěstu, choď Beránkovu. Anděl mě přenesl v duchu na velikou a vysokou horu a ukázal mi svaté město Jeruzalém, jak sestupuje z nebe od Boha a září boží vznešeností. Jiskřilo jako nejvzácnější kámen, jako křišťálově průhledný jaspis. Mělo silné a vysoké hradby,
s 12 branami. Na nich 12 andělů a jména nadepsaná na nich jsou jména 12 izraelských kmenů. 3 brány ležely k východu, 3 brány k severu, 3 brány k jihu a 3 brány k západu. Městské hradby mají 12 základních kamenů a na nich 12 men, 12 beránkových apoštolů. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Filip potkal Natanaela a řekl mu: Našli jsme toho, o kterém psal Mojžíš v zákoně i proroci. Je to Ježíš, syn Josefův z Nazareta. Natanael mu namítl: Může z Nazareta vzejít něco dobrého? Filip odpověděl: Pojď a podívej se. Ježíš uviděl Natanaela, jak k němu přichází, a řekl o něm: To je pravý Izraelita, v kterém není lsti. Natanael se ho zeptal: Odkud mě znáš? Ježíš mu odpověděl: Viděl jsem tě dříve, než tě Filip zavolal, když jsi byl pod fíkovníkem. Natanael mu na to řekl: Mistře, ty jsi Boží syn, ty jsi král Izraele. Ježíš mu odpověděl: Proto věříš, že jsem ti řekl, viděl jsem tě pod fíkovníkem? Uvidíš ještě větší věci. A dodal: Amen, amen, pravím vám, uvidíte nebe otevřené a Boží anděli vystupovat a sestupovat na Syna člověka. Slyšeli jsme slovo Boží. Pojď a podívej se. Jsem velmi rád, že mohu předsedat této slavnosti k cti svatého Bartoloměje, kterému je zavěcen tento krásný kostel. Oslavujeme dnes tohoto apoštola, a to jako zvláštního ochránce, kterému byla zvěřena zdejší farnost. A přeji vám všechno dobré.
Když slavíme svátek nějakého svatého, je to radostná příležitost k tomu, abychom znovu objevili identitu patrona, kolem něhož se shromažďuje společenství křesťanů. Je to příležitost být spolu právě jako společenství. Všiml jsem si, že lidé v této zemi se rádi scházejí ke společné oslavě, ať už je zájmu, nebo prostě obyčejnou lidskou zvědavostí. Zvatý Bartoloměj, zvaný také Natanael, byl jedním z prvních apoštolů, kteří nasledovali Krista. Od okamžiku, kdy se poprvé setkal s Ježíšem, mu zůstal věrný. Celý svůj život věnoval tomu, že druhým ukazoval Boží dobrotu. Dnešní den, kdy si připomínáme jeho svátek a uctíváme ho, nám tedy překládá důležité ponaučení co do služby druhým. Stává se pro nás okamžikem milosti. Kdo je svatý Bartoloměj? Stejně jako svatý apoštol Filip pocházel z Betsaidy poblíž Nazareta. Evangelium ho označuje jako Natanaela. Byl to Filip, který mu plný nadšení oznámil a říkal, našli jsme Mesiáše. Byl to mesiášský okamžik toho, kterého ohlašovali proroci, toho, na kterého se staletí čekalo, v té chvíli sami objevili Mesiáše, Božího syna. Dovedete si představit jejich radost. Tako skupina mužů od Andřej, Jan, Šimon a Filip se raduje z toho, že dlouhé hledání došlo svého cíle. Hledali pravdu a náboženský smysl a tak opustili svou malou vesnici u Tiberiadského jezera, kde se živili jako rybáři a vydali se za Janem Křtitelem. Poté se na výzvu samotného Křtitele vydali na Ježíše. Zde se jejich duchovních hledání bylo ukončeno a říkali, našli jsme Mesiáše. Ale dříve, než našli Ježíše, je našel on sám. Natanaelovi řekl, dříve než tě Filip zavolal, jsem tě viděl. A tak je tomu vždycky. Každá duchovní cesta, kterou se přibližujeme ke Kristu, má svůj počátek, svou motivaci, svůj důvod k důvěře a to, že Kristus je první, kdo nás našel. Ježíš je tím prvním, kdo zná každého z nás. Ono hledání Boha, které v sobě počičujeme, není nic jiného než odpověď člověka na Boží volání. Je to životně důležitý vztah, který trvá od jak živa a žádá si jen, aby byl doplněn naší odpovědi. A Ježíš stále čeká na to, až budeme moci jako Filip žít si
našli jsme Mesiáše. Všimněme si jedné z vlastní věcí. Natanael byl zpočátku podezíravý. Ironicky říká, může z Nazareta vzejít něco dobrého? Je zcela normální klást si otázky, otázky, kterými hledáme objasnění. Chceme vidět jasně. Je to klidné hledání, poukazuje na vážnost, s jakou Nataniel hledal a na opravdovost jeho nabožeského cítění. Natolik, že ho pan chválí, to je pravý Izraelita, v kterém není lstí. Je pravda, že bylo řečeno, že Mesiáš se narodí v Judsku, nikoli v Nazaretě. Nataniel měl tedy k podezíravosti důvod. Nevěděl ale, že Ježíš se narodil v judském Betlémě, ale není v Nazaretě. Zajímavé je ovšem Filipova reakce na Natanaelova ironická slova. Pojď a podívej se. Jeho odpověď je inspirativní, vyzařuje z ní štěstí a je plná důvěry. Jediné, co mu Filip navrhuje, je bezprostřední zkušenost. Pojď a podívej se. To je podstatný aspekt našeho dnešního poselství. Pojď a podívej se. Nechat, ať se projeví to, co je. Nevnucovat se objektivní realitě. To, co je nezbytné a rozhodně plodné, je věrné, otevřené, angažované setkání s Panem Ježíšem. Vidět jeho osobnost, jeho kouzlo, jeho tajemství, jeho srdce, jeho božství, jeho prostotu. Slyšet jeho ochromující slovo, jeho výzvu, se kterou se na nás obrací. Vidět jeho způsob života a jak se obětuje. Toto je autentický duchovní život. A Filip říká, pojď a podívej se. Milí bratři a sestry v Kristu, můžeme se dnes modlit slovy, Pane, ať vidím. Pane, přicházím a chci vidět. Kéž tě mohu zakusit takového, jaký jsi, ve tvé podstatě, celistvosti, intenzivně. Kéž poznám tvé evangelium, kéž poznám, jak mám své jednání prodchnout láskou, tak, jak mi to ukazuješ. Kéž je to zkušenost plné a upřímně přináležitosti k tobě. Naši dnesní modlitba by měla znít, Pane, poslechl jsem apoštola Filipa a přišel jsem se podívat. Pane, ať vidím, ať tě vidím takového, jaký jsi. Ať si vážím druhých takových, jací jsou. Ať vidím skutečnost tak, jak ji vidíš ty. Ať se na druhé dívám tvým milostrudným a otcovským pohledem.
aby se pak na onom světě mohl těšit z věčného patření na tebe. Pane, aby tě mohl obdivovat a vnímat jako apoštolové. Pane, kež vidím tvou dobrotu. O to tě prosíme nyní i na věky věku. Amen. Věřím v jednoho Boha. Nás zná a je blízko těm, kdo ho upřímně vyzývají. Proto ho s důvěrou prosíme, Pane, smiluj se. Prosme za hlasatele Božího slova a všechny služebníky církve. Pane, smiluj se. Prosme za katechumeny a všechny, kdo hledají duchovní cestu. Pane, smiluj se. Prosme za pravý pokoj a spásu celého světa. Pane, smiluj se. Prosme za vstřícnost a otevřenost všech lidí a ochotu k vzájemné pomoci. Pane, smiluj se. Prosme za těžce postižené a nemocné na těle i na duchu. Pane, smiluj se. Prosme za ty, kdo mají špatnou pověst. Pane, smiluj se. Prosme za svornost našeho společenství a opravdovost naší víry. Pane, smiluj se. Prosme jedni za druhé a sami sebe i jeden druhého svěřme do Božích rukou. Pane, smiluj se. Bože, ty jsi spravedlivý ve všech svých cestách. Zvatý a milosrdný ve všech svých činech. S důvěrou ti svěřujeme tyto prosby skrze Krista našeho Pána. Amen. Texty, tak i další texty. Někde vzal.
Modleme se, aby Bůh přijal obě své církve. Přinášíme Bože tuto oběť chvály a prosíme tě, pomáhej nám svou milosti, až se po vzbuzení příkladem svatého apoštola Bartoloměje i my sami stáváme oběti, která se ti zalíbí, skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, máme jeho Pána. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože. Abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Nebo ty spastíš věčný, svůj lid nikdy neopustíš. A skrze svaté apoštoly jej ustavičně chráníš. Vždyť je pastíš, kteří podle tvé vůle vedou tvou církev. Je uprostřed nás tvůj syn, náš Pán Ježíš Kristus. Skrze něho tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Pravdy jsi svaté Bože, jsi pramen všeho pozvěcení, proto prosíme, sešli rosu svého ducha, také na tyto dáry a pozvěcení. A se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista, neboť on, když se vydává na smrt, vzal přívešeží chléb, vzal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky a dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na opuštění hříchu. Toto je smlouva nová věčná, to konejte na mou památku.
tajemství víry. Tvou směrť zvěstujeme, bez tišení vyznáváme, a tu vyšších očekáme, a Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení Tvého Syna. Obětujeme Ti chléb života a kalich spásy. Vzdáváme díky za to, že smíme stát před Tebou a můžeme Ti sloužit. A v pokoře Tě prosíme, až nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromaží a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, ve těch dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Janem, zde přítomným biskupem Tadeášem a ze všemi, kdo jsou pověřeni, aby v Tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení, zejména z naší farnosti a na všechny, kdo zemřeli v Tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať je vidí Tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s Tvými apoštoly, se svatým Bartolomějem a se všemi spravedlivými od počátku světa. Ať Tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze Tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je Tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Pomodleme se, jak nás Pán Ježíš naučil. Otče náš, jestli na nebesí, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, pojď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš bezdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům, a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vyzbavuj nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, až se nikdy nedostaneme do područí hříchu, až žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, Ty řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehledejte na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle naplní pokojem a veškou jednotě, nebo Ti žiješ a kraluješ na věky věku. Pokoj Pane, až zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Děkuji. Thank you.
beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkovi. Pane, zasloužím si, aby si mě přišel, ale řekni jen slovo, a máš ti všude rozhodně. Thank you.
pomodleme se. Svatosti, kterou jsme přijali, nás, Bože, živíš na cestě k věčné spáse. Dej, až nám tato tvá pomoc nikdy nechybí, abychom tak, jako svatý apoštol Bartoloměj, vždycky celým srdcem směřovali k tobě, skrze Krista našeho Pána. Amen. Ještě na chvilku se posaďte, mám ještě ohlášky, to je běžná záležitost. Začnu od poděkování na prvním místě Panu Bohu, že nás shromažďuje, že nám dává všechny milosti a že nás má rád víc, než my sami někdy sebe. Ale zároveň chci poděkovat jeho eminenci, děkuji arcibiskupe Tadeáši za to, že jste mezi námi, že jste nás povzbudil slovem a připomněl, jak je důležitá pravda, ale i milosrdný vzhled na těch druhých, kterých máme kolem sebe. Děkuji moc, také otcu Jehovi. Děkuji za přítomnost, thank you very much for your presence. Viktorovi, ministrantům, zborovi, všem vám, že jsme mohli společně začít mši svatou dnešního slavu a že na konci mši svaté, po mši svaté jste všichni zváni a vítáni na agape, na pokračování na farní zahradě. Už máme tradice, že vždycky o pouti je tam grilování, je tam posazení u piva, vína a možná i u nějakého masička. Takže neutíkejte, buďte vytrvalí, máme i rozložené stány, nemělo by úplně být mokro, ale zároveň chci připomenout, že vlastně tak se také stmeluje naše farnost, kdy dokážeme ne utéct z domu, ale zůstat vlastně a třeba i společně povídat. My jsme včera měli takové krásné povídání večer a vzpomínku na to, jak vlastně každý z nás různě před mnoha lety, před méně lety začínal ve farnosti. Vzpomněla paní Raková, vzpomněla rodina Radová, jak tady vlastně dělali čajovnu a podobně, vzpomněli jiní ostatní, takže nebojte, dnes také bude o čem povídat, určitě pan arcibiskup zůstává, takže budete moci se třeba i s ním promluvit, no minimálně udělat foto od arcibiskupa, že? A teď už trošku vážněji a připomínám, že tento týden máme památku svatého Augustina, biskupa, učitele církve, zítra pozítří je památka umučení svatého Jana Křtitele, ale zároveň už připomínám, že na začátku září máme památku na narození Panny Marie 8. září. Říkám to s ohledem na to, že nejbližší 12 dnů nebudu ve farnosti, zase cestujeme s charitou na projektech, které jsou v Indii tentokrát, takže zítra odlítám do Indie a vrátím se 8. právě na památku narození Panny Marie. Takže kdybyste chtěli nějak kontaktovat mě, tak spíš po WhatsAppu nebo SMS-kou, jinak Viktor tady zůstává a myslím si, že důstojně mě zastoupí také při bohoslužbách. V neděli normálně mše svaté, v sobotu máme první sobotu měsíčci, takže mše svatá ráno v 9 a svatý růženec na odčinění hříchu našich celého světa a pak večerní mši svatá normálně od 18 hodin splatnosti nedělní. V neděli zůstávají 3 mše svaté v 10, půl 12 a v 18 hodin. Celá aktivita, ta už v novém školním roce začne kolem 15. září, takže ještě při ten na další neděli budou ohlášky podrobné ohledně náboženství, ohledně vlastně setkávání, biblické hodiny a tak dále. Chci ještě jednou moc krát poděkovat všem, kteří připravovali naši pouť, kteří uklízeli, kteří byli na brigádě, už nebudu vyjmenovávat podrobně každého z osobna, protože mohl bych zapomenout, někteří ani tady nejsou, nevidím Jaroslava Vilčku, ale vidím ho manželku, tak Jaroslavovi poděkování za všechny služby vaše, tady sedí vepředu, které hodně pracovali, myslím si, že i další, které jako nechci jmenovat jmenovitě, ale děkuji vám všem, Pán Bůh záplať za všechny služby. A ještě chci vlastně připomenout, že tento týden v naší farnosti úmyslem modlit se jsou pastíři naší farnosti, Eduard a Viktor a celá naše farnost. Takže vzpomeňte v modlitbách i na tento úmysl, za který jsem sloužil mši svatou já. Otče, ještě jednou moc krát děkujeme a prosíme vás o závěrečné požehnání, abychom odešli dávat svědectví jako svatý Bartoloměj se vnitřním přesvědčením a ze pomoci Boží. A ještě jednou děkuji.
Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh vybudoval svou církev na apostolech, na jejich přímluvu, ať upevní jednotu svého lidu, ať vás naplní svým požehnáním. Amen. Ať vám dá sílu, abyste s apoštolskou horlivostí všem vydávali svědectví pravdy slovem i životem. Amen. Ať vás chrání, abyste uchovali neporušenou víru až do konce a dosáhli dědictví života věčného. Amen. Požehnej vás všemoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jméno Páně. Bohu.